Nazdar lidi, tady Andy a Fieber. A my vás vítáme v Bratislavě. Jsme se sborem Jitřenka na pěveckém festivale. Tak se vám tady zatím líbí, Pavle? Líbí. No, asi tak. Líbí, protože mají tu český pivo, jsou tu snad český holky. A když nejsou český, tak ty slovenský jsou taky hezký. Zatím dobrý. Zatím dobrý, zatím jsme dospívali, jsme soutěž a teďka čeká, zítra máme vyhodnocení. Zítra máme vyhodnocení. Holky zaspívaly skvěle, parádně úplně. Takže myslím, že by to mělo být doma. Doma. Ten dobrý. Ten dobrý. A jinak teďka, kde jsme, Pavle? Já si to přesně nepamatuju. Jsme v nějakým... Jsme před novou scénou Slovenského národního divadla. A prostě tady zevlíme a teď jdeme se najíst a tak. Jo, teď jdeme klasicky, když jsme kdekoliv jinde, tak jdeme do Meka. Přesně, dáme si halušky, ne, pojď do Mekáče, ok. Nic, já mám hlát a už půjdu. Jo. Čau. Jinak, co jsem ještě měl něco na srdci, teď nevím. A tohle je random blog, takže to nemůžu stříhat, to je to nejvtipnější. Já jsem chtěl, jo, krčma, sice se povedla, jsem s filmem spokojený naprosto to, ale bohužel, ale na jednu stranu to není nic jako nečekaného, jsme v soutěži neuspěli, respektive jsme nebyli ani nominovaní, ale z nějakých 1190 videí v konkurenci prostě 20 kategorií je prostě málo a myslím si, že už jen to, co mi ten film dal a co jsem se vlastně naučil, tak jako je velká zkušenost, takže příští rok jim ukážu, jak se točí u nás v dějcích, na obach na schody. Mám žabky, které jí fakt kloužou a nechci se tady rozbít, jo, tohle je vtipný. Je to, vidíte to vidět? Vážně, hosti, podívejte, prosím, toalety v Galerii Evropa. Jo, prostě ne, nechoďte na záchod na to molo. Nechčíte tady, prosím, a neserte hlavně, to je úplně nejvíc to... Ne, ne, tebe ne, je. Jo. No asi tak. Dobrý, tak jde do Meka. Nějak tam hrajou kapely, tady jsou víc, asi víc festivalů než jenom my, což je fajn, docela to tu žije. Zítra jdeme se podívat na hrad, to jsem zvědavý. Na Pavel bude provázet, možná s toho uděláme nějaký random vlog, když si vzpomenu. Uvidíme. No ani. No ani. Uvidíme. Co si dám? Už to vypněl, mám hlad, ale. Tak jo, Fieber říká, že máme hlad. Tak lidi, Andy končí. A? Fieber taky. Čau.